Salve, Victor! Výborně, Berte, jo? Ondro, pojď proti němu! Znovu! Ano, skvěle! Střílej! Dobře, Berte! Jimmy, kde seš? Berte, dovolná! Nevadí! Pojď, Berte, hrát! Pojď, jenom se Jiřo odzadu, pojď! Odberte, vem to rozehraj. Máro, proč hned nevyjedeme z té rozehry? Berte, proč nevyjedeme z rozehry? Posunce, Jiřo, dozadu, Jiřo, posunce. Jiřo, Jiřo, posunce taky dozadu, jo, trošku. Kolik je čas? Dohrám. Kolik je dobro, dovolna musíme. Pojď, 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 dozadu. Pojď dál, jo. Tak. Ale já se to pojď, pojď, pojď. Vidíte, vidíte, zaber! Dobře, Bertiku, pojď se. Vítěho, musíme tam jít záru, jo? Kutí, nechci jen, jo? Vítě a Jiří, pojďte. Pojď, pojď, Vítě, pojď, Vítě. Připravte se, kutí, každopádně. Pojď, pojď, pojď. Pojď, Máro! Pojďte, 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 tam je rozhrát, nech je rozhrát! Máro, ber balón, pojď, co je, pojď, Maxi, pojď! Matí! Jaro, Jaro, zkus se takhle vypěhnout obloukem, jo? Posuň se, pojď! Mati! Mati, Mati, pusti se tady taky. Mati, druhý, Mati, pojď jen, pojď, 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 pojď. Máro, pojďte za míčem. Hraj, a hraj se, hraj se, pojď. Které máme? Liberec, přijdeme! Pojď! A ty! Cici, teď se bojíte, jeden se tím obránu, až se přikáží ve vlastní Máro, pojď se máš už má Jeremí, štrebujeme od něj. Neboj se, tady máš dom, vem ho. Tak se na nějaký, jasný. Víš sám, vůbec se toho neboj. Já sám.
Jeden na jednoho, sám. Jsi z autu, vždycky jdeme sami. No, no, dobře, tam to sadili. Jedna. A gol! Dimi, pojď, přijdej. Jara, pojď. Nebo ne, pojď, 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 pojď. Máš, přijdej. Dimi, přijdej. Dimi. Ondro, zaber do míče. Pojď. Hezky, Jaro, hezky, super. Pojď, Matěj. Já. Není lehkýho, ale všichni můžeme dělat. Vidíme, Matěj, vidíme, tak. Pojď, Matěj, pojď. Jíš ho do míče. Jsem, kluci, bílá, modrá, to jsou barvy naše. Pojďte Slovan do boje a vítězství je naše. Hej, hej, hej. Jeden, kluci, jeden. Ještě pojď, pojď. No, moc nejde. Pojď, tebe. Ondro, pojď. Znova, pojď. Už se připravte se pomalu. Já chci být pravda, že to tě pořád stejný zápas. Ondro, Davide, pojďte od sebe. Já jsem bral, tak si dejte do dnou. Hezky, Ondro. Dobře. Placku, co je? To má vůbec radost. Právě gól a děláme, když jsme umřeli. Baki, pojď za tím míčem, Ondro. Baki. Liberec přidáme. Matěj a Jara. Maxi. Berte zaber. Děkuju. Dobře, Salvi. Výborný. Dobře, Máro. Výborně. Jo, máš to, jo, vždycky obrátil, jo.
tři. Dva, jedna, tři. Vertiku necouváme, zůstaneme u ní. Mára, skvěle. Můžeme tě tam prorazit na tady. Dáme, jo? Můžeme. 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 Salvi, vyjedeme z té rozehry, jo? Napředu sám. Sám. Ja, da er det! Hei!